Let's go, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa. Dneska tady máme další Nesměj se challenge po dlouhý době. Budu velice rád, když tady to video budete sledovat až do konce a budete se se mnou snažit nesmát. Nebo se klidně smějte, tohleto video je stejně o tom, že se hlavně bavíme. Rozhodně tady zanech like, pokud by si chtěl další podobný video. Zanech tady na tom kanále odběr a zvoneček, protože se pomalu, ale jistě blížíme k hranici 650 tisíc odběratelů a to je velice... dobré. Jo, a málem bych zapomněl, dámy a pánové, budu velice rád za váš follow na můj Instagram, přidávám tam content, který tady na YouTube neuvidíte a myslím si, že to stojí za to. Snažím se tam s váma být víc v kontaktu. V popise mi dá úplně nahoře odkaz na merch, mikiny, batohy, trika a tak dále, brzo bude nová kolekce, takže můžeš začít šetřit těžce zarobený cash. No a my se jdeme vrhnout na video, dámy a pánové, let's go! OK, ale dobře, na začátek. Tackling goals for this year felt a lot like this. What? Come on, nice. Cením. To je jak když zkouším lifehacky tady to určitě. To je ale vidět, že to týpek udělal na schvál. To je úplně, nevím, já jsem se zasmál prostě asi z principu, protože už jsem naučený, jsem úplně, já nevím, idiot. Já se zasmál, nebylo to vtipný, já si ale zasmál tomu, že to jsem já, když dělám lifehacky. Jakoby já bydlím sám, takže já tohle to úplně jako nezažívám. Nope. Kámo, soucítím s borcem, protože kdybyste viděli moje reakci, která se mi stala, když jsem v autě měl pavouka. Víte, jak máte v autě proti slunci nebo takový to zrcátko, jak se to můžete takhle krásně sklopit, když sedíte vepředu teda. Takhle si jedu před zatáčkou, mi svítí slunce do ksichtu, tak to stínítko dám dolů, aby mi to nesvítilo do ksichtu. Kámo, a takhle se tam před můj ksicht slanil pavouk, normálně takhle byl. A takhle se kámo kejval a já prostě jedu a říkám si, ty vole, co mám dělat? Díky bohu, že jsem nenaboural a nikdo se nezranil a ten pavouk tam potom někde zapadl, někde pod sedačky. Já jsem otevřel okno, aby vylítl ven, nevím kde je teď, možná tam doteď a klade tam vajíčka, whatever, ale hlavně od té doby si vždycky dávám pozor, když otvírám to stínítko. OK. Ježiš, já jsem to až teďkon pochopil, že ona je ta typka opřená o zeď a ne na podlaze. Ha, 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 to je vtipný. OK. To je cool. Takes her to the vet and they do blood work. Catherine, stop! I can't even talk to my friends. Jak to dělá? Sicker! Co? Hej kámo, ta typka normálně mluvila úplně stejně jako... To nevypadalo, že byli domluvený. Co je na tom vtipnýho? Co je na tom vtipnýho? Kamo, co to je za humor? To jsou kompilace z TikToku nebo co? To není vtipný vůbec. To je úplně přesný, já když jsem byl kido a bydlel jsem u rodičů, tak máma nešlapej mi po té podlaze, teď jsem to vytřela. Ha, ha, ha. On si rozbije držku. Ne, jenom se mu to nepovedlo. Dobře, tak si rozbili držku. Why my cat's obsessed with my bras? Je, kočička. Až já budu takhle starý, tak přesně stejný, debilní, teenagerský připomínky budu mít já. To prostě zůstane, v někom to zůstane, v někom to nezůstane.
How's your mother, by the way? She's good. Yeah, she's good. And your father? He's good too. Yeah, he's good. And what about your sisters? To je přesně, když jsem někde u nějaký návštěvy a ptají se mě na něco. Já tam chálu, mám plnou hubu jídla a chtějí, abych na něm mluvil. Klasika. Klasika, kdo má psa, tak ví. A kočky. Ne, asi. Úplně přesný. Kdy se někdo bez kontextu směje, já na to koukám, co je na tom vtipnýho. Kámo, tohle, toho posledního týpka bych někde viděl, ty vole, random. Tak zdrhám, utíkám pryč, ty vole. Jako byla to asi nějaká starší paní. No furt? Furt? Já bych ji v tom nechal do konce života v té iluzi. Jako tohle to jsou asi holčičí problémy převážně, to já... To já nechápu. No, I'm okay. I'm just a little bit fine. What is your name? It's Roche. Shandy, Antonish, Invasion, Kason, Simon, Drew, Shalinda, Shepane, Rockwell. Ty vole, co ti dali 85 jmen? Kámo, představ si, že by se tě někdo zeptal normálně v Česku na tvoje jméno. Měl bys český jméno a jmenoval by ses, kámo, Filip, Pedro, Miguel, Portales, Kuba, Jakub, Filip, Ondra. Hey, you're Shandy, Antonish, Invasion, Kason, Rockwell, Mashmanika, Vesimonika, Shima, Williams, it's dinner! Jo, to ještě pokračovalo. Si představ, kdyby ses tak jmenoval a máma by ti tak říkala celým jménem. What? Jo, když ti holka leží na ruce prostě třeba hodinu. Jako tohle znám, sice se mi to nestalo nikdy s holkou, ani ne s klukem, ale kolikrát se mi povede usnout tak, že já přes celou noc ležím na té ruce, na nějaký úplně debilně a ráno ji potom nemůžu zvednout, jako fakt jako klidně 5 minut. Kámo, já bych třeba tohle to nedokázal udělat, třeba před lidma, to bych musel mít opravdu dobrou náladu, abych něco takového udělal, opravdu. Proč? Kámo, proč jsi fláknul po hlavě? To má být vtipný? A dej mu, pořádně! Pojď! Tak mu dej! S čím to fajtuješ? S nějakou ropuchou? S nějakým pavoukem? Kdo by to čekal? Kdo by to čekal? Že se něco takového stane? Ona to měla na hlavě! OK. Tak to už jsem nečekal. O, to nedopadne dobře. Kamo, tohle. Tohle, když se ti stane v televizi. Tak ty vole, stejně rychle, jak začal, tak rychle skončil, ty vole.
owner, just up the road from Llanfair Pwllgwyng, Ysgogera Cwndrobl, Llantysilio Gogol Goch, the temperature got to 21 Celsius at 70 in Fahrenheit. Tak ten dobře čitak největší pán, kámo, to je Eminem. Morning, I'm Natasha Finley with your New Center 23 update. Today is Monday, August 8th, Wednesday, 2000... Kámo, takhle to vypadá, když točím nějaký video a třeba se do toho zamotám a musím to točit na po 50. To trefí, to je úplně jasný. Bum, jaký salto. To je Paris Hilton, jsem dlouho neviděl. Jak to lívla, kámo, ten rozhovor. Takhle si hodně lidí představuje, že vypadalo, kdyby youtuber dělal manuální práce, že by to hned po... Ale kámo, já jsem manuální práce dělal za život tolik a to mě jenom 22, že ty by se z toho fyzického hlediska posadil na prdel. Kámo, to je úplně GTA tohle, to je úplně GTAčko. Želovička, čau želovo, co nám řekneš? Ty vole, jak to ta želovla lívnula? Oh, nemocný dogo, nemocný pejsek. Ty vole, kámo, tak ten má asi jenom sračku, brácho, to nebude úplně nějak jako nemocnej víc, to se nemusí vůbec bát, ty vole. To byl dobrý vodotrysk, dobrá fontána. Kámo, ty jsi v jakým vesmíru? Ajajaj, co pak se to tam dělo asi na tom hajzlu? Hele, prostě si udělali krásnou chvilku na záchodech, jo, třeba si jenom pomohli. Třeba neví jeden z nich, jak se utírá. What? What? Kamu týpek úplně... Sevič, nemá to zabil, frajer. OK, dobrý Spider-Mani. P-A-R para parak parak A dobře, jas tak funny to není, ale tak zaspomínal jsem, jako to byl jako nostalgický smích. A to je cute. Kamu, jak tam jedou s těma hlavama, what? To si pářej, to je nějaký pářící rituál, nějaký tanec. Tam fajtí, jak Pokémoni mezi sebou mají battle. OK. What the fuck? Na co se to právě dívám, ty vole? Prosím, tohle to není natočený, to fakt odletělo do hajzlu. Kámo, vím si, kdyby ta sekačka někomu spadla na hlavu, úplně ho rozsekala. Já vím, že já si takhle někdo přemýšlet neměl, ale vím si, kdyby se to fakt stalo. Zapůsobil si určitě na slečnu. To jsou mimozemšťaní, kočky. Ty vole, tak ty ho dobře hypnotizuješ, papoucha, papagáje. Proč to děláš s tou kočkou, kámo? Podívej se na tu bolest těch očí, vidíš, tak je úplně vystrašená. Chudá kočička, fakt. Kámo, co? Ah, cute. Jsem úplně já, vole, že někdo otravuje, kámo. Ah, to je cute. Jak si ťape. Mačka, kočka. Kámo, jaký smile? Co jsi, boxer, Rocky Balboa? Kámo, já to říkám furt, normálně kočky jsou vole z vesmíru, jsou mimozemšťani. Kámo, je to nesmí...
Kámo, to má být za... Co? Jak to ukrad? Kalančum, ten křiček si to úplně užívá, ten pes. Joink. Ty jo, dobře on. O, další zvířátka. Ty vole, typka prostě točila nějaký video a týpek jí to úplně pos... Kámo, tady ten filtr si pamatuju ze Snapchatu. Hele, další hafan. A to je roztomilý, kámo, to je roztomilý tady to už, to je roztomilý. OK, dámy a pánové, já doufám, že se vám tady ta zvířecí edice Nesměj se challenge líbila. Pokud ano, rozhodně tady zanechej svůj palec nahoru. Budu velice rád, když tady toho videa zanecháte 15 000 lajků, protože to je moje oblíbená cifra, co se lajků u videí týče. Rozhodně tady zanech odběr a zvoneček, aby ti neuniklo žádný další podobný video, takže... Dej to tam, je to zdarma a skoro 50% mých sledujících tady nemá odběr. S tím něco musíme udělat okamžitě, nebo víte, co se bude dít. Dej odběr. A to není výhruška. Budu rád, když mi dáte follow na Instagram, kde se dozvíte nějaký zajímavosti třeba o mě nebo o tom, kdy bude další video a tak dále. V popise videa máte odkaz na merch, když si objednáte, budete patřit do naší silný opičí YouTube rodiny, takže běž se podívat, brzo bude nová kolekce, která je úplně že... Magnifik. Ještě než tohle video vypneš, mám tady pro tebe dvě tady ty videa, pokud se je neviděl, můžeš se na ně klidně podívat, zaručeně ti budou bavit, pokud se je ale čeru náhodou už viděl, nebo se na ně prostě podívat nechceš, tak se na tebe i na všechny ostatní budu těšit u dalšího videa, zatím čus.